Hezký den, mým dnešním hostem je fotograf Ondra Litera. Krásný den. Dobrý den. Je to trošku neplánovaný podcast, neplánovaný pořad, protože Ondra nás dneska tady v televizi, všichni, kdo přišli, tak všechny fotil, dělal nám společné foto, jednotlivé fotky, protože potřebujeme taky nějaké PR svoje a potřebujeme se ukázat veřejnosti i v té statické podobě. A slovo dalo slovo, mě napadlo, že ho zavřu do tohohle studia a trošku si popovídáme, protože Ondra je fotograf, který fotí už opravdu hodně dlouho. Jak dlouho fotí? Vůbec. No, skoro konci teďka mě došlo, že to je 20 let, protože jsem začínal v roce 2000 v lednu. Takže my slavíme 20 v takže, té studiu televizové jedna. Opravdu teď jsou to 20, no. Jak se to zrodilo? Fotografem se ne každý a myslím si úplně minimum je samozřejmě pár vzorků, kteří se narodili jako děti a už na krabičkové fotoaparáty nafotili nádherné snímky, ale jak to bylo u tebe? Jak jsi začínal ty? Tak je pravda, že jsem taky jako dítě dostal foťák od rodičů nějakým 10., 11. narozeninám třeba. A byl to takový koníček jako spíš okrajový, jo. Nebyla to moje úplně ta hlavní záliba, měl jsem ještě samozřejmě jiný zájmy a koníčky. Ale to focení mě jako vždycky nějak tak jako přitahovalo, vždycky mě to zajímalo a bavilo. Takže potom jsem si tak jako i pořídil sám nějaký foťáky jako Flexaretu a Praktiku takový ty a fotil jsem si na filmy a vyvolával jsem si fotky v komoře a ale furt se jako mě nenapadlo, že bych se tím někdy mohl živit. To jsem přesně chtěl říct, jako člověk, když to má jako koníček, tak je to pohoda. Někdo mu něco koupí, na něco si ušetří, přesně, fotí ze záliby, ale překlopit to do toho, aby tě to uživilo, banka se neptá, je hodně těžký. Je to lepší to mít možná jako koníčka, to focení, protože si to člověk víc užije možná a přece, když je něco práce, tak je tam potřeba nějaký výsledek odevzdat a člověk si už zatím trošku musí stát, když to si fotí pro sebe nebo dělá nějaký umění, tak vlastně si může dovolit skoro cokoliv. Že jo? Hele, 20 let fotíš, ten vývoj těch foťáků raketově se úplně změnil. Přišla doba, kdy se to překlopilo. Vzpomínáš si, klidně si to típni, ale nic se neděje, nám tady zvoní telefon, to nevadí. Nám to nevadí. Vzpomínáš si, jak se fotilo dřív prostě na ten film a jak se fotí teď spousta fotografů? Klidně si to najdi a můžeš to jako típnout, to nám to nevadí. Takhle tady ukážeme, jak žijem aspoň. Ničeho se nebojíme. Protože aby jsme si samozřejmě řekli, ty foťáky dřív se fotilo na tabulku, potom přišly svitky a v současné době to je digitální fotografie. Možná u spoustu kolegů si třeba zavaříš, nebo třeba taky ne, ale někdo proklíná elektronickou fotografii, jiný ji zase spílá, že je úplně skvělé a tak dále. Jak to máš ty? No, já určitě nemám nic proti digitálním foťákům, to v žádném případě, i když jsem začínal na film. Já jsem v tom roce 2000 vlastně nastoupil tady do Hradecký Mladý fronty dnes a tam se fotilo ještě v té době na film furt, takže se ty reportáže každý den fotili na film, pak si člověk musel ten film sám vyvolat. Když byl barevný, tak si to teda nechával potom vyvolat ve fotolabu většinou, když nebyl weekend, protože to už je horší vyvolat si barevný film trošku oproti tomu černobílému. A tak ta práce byla třeba 5x, 10x možná zdlouhavější, protože to musel člověk vyvolat, naskenovat to do počítače a pak teprve s tím jakoby něco mohl dělat, nějaký další úpravy. Když to dneska člověk píchne kartu rovnou do počítače a upravuje fotku a má to za 5 minut, že jo, třeba. Já třeba tvrdím, díky té digitální fotografii, že se zachová spousta nádherných momentů, které by v rámci toho, že člověk musel myslet na to, že to dělá na film, že to musí vyvolat, které by nezachytil třeba. Přesně tak, no dneska už se člověk nebojí toho nafotit víc, i když zase to nesmí taky přehánět samozřejmě.
rozděluješ své focení mezi rodinu a tu svoji práci, že třeba máš plný šutlík těch nepřebraných dat, rodinných fotek. No, tak to přesně mám. Je to tak, že člověk si říká, tenhle rok o Vánocích to zvládnu. Tak a už to mám takhle šestery Vánoce uložený někde na disku, akorát a ty fotky jsem ještě ani neviděl, a to už abych je upravil, že jo. Ale je to samozřejmě tak, že Kovářova jako byla chodí bosa, takže rodinných fotek za prvý tolik nedělám a to, co udělám, tak ještě nestíhám zpracovat. Je nějaký obor, který máš radši? Je to portrétní fotografie, je to sportovní fotografie, je to reportážní fotografie nebo nějaká ještě úplně jiná? Já mám rád reportážní fotku hodně, protože vlastně jsem vyrost v té Mladé frontě, takže vyrost jsem na reportážích hodně a tam mám rád na tom, že to je živá věc a ty momenty už se neopakujou a co člověk prostě zachytí v tu chvíli, tak tam je. A buď to se to povede líp nebo hůř někdy, ale díky tady té náhodě vlastně nebo tady té neopakovatelnosti toho okamžiku, tak vzniknou kolikrát fakt zajímavé a krásné fotky. No. Je nějaké focení, na které opravdu nezapomeneš, které máš v té hlavě, že se událo něco třeba, co jsi ani nečekal, anebo to všechno je v takové té jedné linii, prostě chodím, fotím? No určitě se někdy něco stalo, ale něco tak zásadního. Bylo někdy něco, že by tě ohrozilo při té reportážní fotografii nebo při tom sportu, že kolem tebe proletěl puk, nebo je to prostě pohodová poměrně práce? Dostal jsem jednou balonem do hlavy na fotbale a rozseklo mě to takhle obočí, jak jsem měl foťák u hlavy, tak jsem dostal přímo do foťáku a tak jako mě to rozseklo obočí. Jednou jsem dostal pukem na hokej, ale takovou menší ránu. Takže to jako, a ne do hlavy, někde tady jako do ramene. A to bylo asi tak všecko z těch, a pak občas třeba vyhrožovali nějaký fanoušci někde, že mě rozbijou hubu a tak, když jsem je fotil na fotbale. Ale to byly asi takový jako nej... A pak jsou takový příjemnější stránky, zase jako dneska kolegyně redaktorky naše spousta krásných žen asi, možná i fotíš, no, to je ta příjemnější stránka. Fotíš hodně ženy? No, fotím je rád, to je pravda, ale nefotím vyloženě, že bych byl takový ten fotograf právě portrétů žen, jako to zase vyloženě. Mm-hmm. Tuhle specializaci nemám. A zkoušel jsi někdy to lidské tělo? Protože určitě. To ženské, mužské tělo. Určitě to i jako aktivně samozřejmě zajímají, ale na to nemám bohužel čas tolik. Si dělat tyhle věci takový právě pro sebe, co by člověk chtěl. Ale určitě lidské tělo, jak mužský, tak ženský, je samozřejmě zajímavý a krásný a dá se s ním na fotce dobře pracovat. Ty jsi hodně ukázal u té série Humans of Hradec Králové. Tak. A skončilo jenom u té hradecké, nebo no, jsi byl jo, ještě? Jo, bohužel skončilo u té hradecké. Už vlastně už jsem pak nějak neměl čas ani v tom dál pokračovat. Mm-hmm. Takže vlastně po nějakém roce a půl, tak už jsem vlastně to musel přestat dělat, protože už se mě toho navalilo opravdu tolik, že tyhle ty svoje takové osobní záliby jsem musel trošku omezit. Člověk se musí nějakým způsobem realizovat mimo práci. Určitě by právě nápady by byly, ale je to horší s tím časem. No. Mm-hmm. Takže výstavu jsem teď měl akorát jakoby takovou cestovatelskou v září loňského roku. No, ale chtěl bych právě udělat i výstavu nějakou trošku uměleckou, lehce víc uměleckou než reportáže a cestování. No, mám už tak něco trošku, mám vymyšlenýho, ale říkám, no, není na to bohužel čas. Uvidíme, budeme se těšit. A v těch reportážích zajímá tě víc sport, zajímá tě víc politika, já mám pocit, že ty se hodně tíhneš k muzice. Já rád fotím koncerty určitě, protože sám teda taky hraju blbě na pár nástrojů, ale ty koncerty mě hodně baví a divadlo rád fotím. To máš takový rodinný, jakože... Většinou je to hezky barevný za prvý a je tam právě nějaká akce, furt se tam něco děje
A člověk právě pak jenom vybírá, co vyfotit a jak, že jo, ale ty koncerty, ty mě baví hodně fotit. No. Jsou to koncerty jakýkoliv, nebo rockový koncerty? Spíš rockový, nebo i jazzový, jo. Já se nevyhraňuji na nějaký jeden styl hudby, já poslouchám celkem všecko, ale tu rockovou muziku mám určitě rád a oni, i ty rockeři jsou takový vděční na to focení, že jo, to jsou takový většinou typy zajímavý a potetovaný a podsvokovaný, takže oni se dobře fotí, no. Ty říkáš, blbě hraju na několik nástrojů, co to znamená, na kolik nástrojů hraješ? No, už vlastně moc nehraju na kytaru teďka ještě v současné době. Hrál jsem na klarinet dřív a ještě se snažím hrát na piano trochu. A k tomu fotit, ještě máš nějakou záležitost, jak už jsem před chvílí říkal, že si člověk potřebuje odfouknout, potřebuje trošku ventilovat jak svý záliby, tak svoji práci. Čím relaxuješ, čím si odpočíváš, nebo na to nemáš čas? Tak na to si člověk jakoby měl najít vždycky čas, na ten odpočinek aspoň trochu. Takže když to není aktivní odpočinek, jako je třeba kolo, nebo v zimě teďka lyže, nebo nějaká taková lehká sportovní aktivita, tak mám samozřejmě rád pasivní odpočinek, takzvaný gaučing. Lyže to... Ale na to je opravdu málo času. No, na to je málo času. Lyže to znamená, že nějaký adrenalin, neskoušel si fotit i v tomhletom stylu nějakým GoPročkem nebo prostě něčím a dělat fotky zase úplně jinak než jednou s tím velkým... Jednou jsem fotil z paraglidu, když jsem byl v tandemu na paraglidu, což mě hodně bavilo. A jakoby adrenalinový sporty mám rád. Jako. Teď už jsem sice starší, takže už se nemůžu moc do něčeho jako pouštět. To už se bojím přeci, jo. Ale určitě ty adrenalinové sporty se i dobře taky fotějí, že? Protože to je většinou na zajímavých místech, taky je tam vždycky nějaká pěkná akce. Teď mě občas baví fotit pod vodou, což není úplně ta adrenalin, i když trošku, jo, pod tou vodou. Když to přece jen jsi podvodník v tu chvíli. No, neví, jestli se vynoří, pak člověk ještě, že jo. Ale... adrenalinové sporty mě baví, jak jakoby provozovat, tak i fotit. No. Jak bere tuhle tvoji práci, ale zároveň tohle tvýho koníčka rodina? Jak to zapadá do rodiny? Fotí tam třeba ještě někdo další, nebo spojuje se to? No, manželka taky občas to začala fotit trošku taky, takže... Vy jste vlastně oba dva takový umělci, dá se říct. Tak no, my jsme trošku umělecká rodina, ale manželka je trošku jiným směrem umělecky založená, ta dělá dramaťák s dětskama, dramatickou výchovu na Zušce, ale začala právě taky tak jako si občas fotit na můj druhý foťák starý a musím říct, že se to jako docela naučila hezky. Že občas má fakt pěkný fotky. Přišlo právě kvůli ní to propojení s tím divadlem. Bylo to ten první styk s divadlem, to první ochutnání fotografa a divadlo díky manželce, nebo? No, asi ani ne. Já jsem totiž kdysi dělal v Klicperově divadle technika, takže já jsem k tomu divadlu jakoby přičuchnul ještě z jiného úhlu a z toho zákulisí trochu. A to už potom vlastně na to tak jako navázalo nějak tak volně. Současný fotograf, jak jsme na začátku zmínili, když pracuje s tou elektronickou fotografií, tak už prostě musí nějakým způsobem rozložit tu svoji práci mezi to samotné vyfocení, to nabrání toho materiálu a jeho vybrání a někdy i úpravu, takovou postprodukci. Jak to máš poměrově rozdělené? Kolik toho percentuálně jakoby nafotíš a kolik ti zabere ta úprava, ta postprodukce, ta počítačová práce? Většinou je to tak 50-50, ale někdy i ta postprodukce zabere o trošku víc času. No. To jakoby nafotit... To je v podstatě to nejjednodušší na té práci a ta postprodukce záleží, jak co to je, že za focení,
u těch reportáží to není nic zase tak extra složitýho postprodukce, ale u nějakých věcí to opravdu potom ta postprodukce zabere až třeba 70% času. Jako, což už mě asi tolik nebaví. No. Mě to vždycky baví nejvíc nafotit samozřejmě a pak už aby to nejradši upravil někdo jiný, ale... Měl by se fotograf vzdělávat a koukat kolem sebe, co kdo fotí, jak to fotí, studovat nějakou techniku, historii, nebo by měl zůstat sám sebou a nenechat se ovlivnit? Jak to prožíváš ty? Jak to řešíš ty tohle? Určitě člověk musí koukat, co se děje, jaký jsou nový trendy. Technika samozřejmě jde tak rychle dopředu, že za 5 let už ten foťák stačí jako... sice na něco, ale na něco už to opravdu chce koupit novej a říkám, záleží, jako, co člověk potřebuje fotit. Ta technika jakž tak třeba vydrží, ale už se to taky musí obměňovat, ale chce to koukat opravdu i co fotí jiný, jak to fotí, protože dobrý i třeba, když fotili 2-3 lidi stejnou akci, tak se podívat, jak oni to vlastně vyfotili, tu stejnou věc, protože člověku potom dojde spoustu dalších souvislostí, kam mohl ještě jít, nebo jak to mohl udělat jinak a jak to mohl udělat líp. A u té fotky to je tak, že je to opravdu, když půjdou 2 lidi a postaví se na stejné místo, tak neudělají stejnou fotku. Jo? Každý to vždycky vyfotí trošku jinak, takže vždycky je dobrý se učit od těch druhých i kolikrát třeba totální amatér, nebo co udělá děcko fotku, tak najednou člověk prostě kouká na to v úžasu, protože by ho to takhle jako vlastně nenapadlo. Mm-hmm. Jo, protože už má nějaký svoje zajetý kole, nějaký svoje vidění, že jo, a pak právě ho překvapí, že třeba dítě, jak se k tomu postaví a jak vlastně, jak to vyfotí. A takže je vždycky dobrý se učit jako od kohokoliv v podstatě. No. Fotografa možná spousta lidí z toho neuvědomuje, že vlastně pracuje s jedním okem. S jedním okem my to vidíme z dvou úhlů v podstatě všichni tím, že se na to díváme, ten obraz je pro nás jiný, kdežto to, co vyleze z fotoaparátu, je jednoho oka. Dá se nad tím přemýšlet během toho focení, nebo se to bere tak, jak tu scénu vidím, tak jenom lovím, zní to nejhezčí, nebo si to už tu kompozici stavíš, přemýšlíš nad ní dlouho? No, určitě, jako když člověk někam přijde, tak se musí rozhlídnout a už začít přemýšlet, kam by se to dalo umístit, nebo záleží taky, jestli se fotí portrét, nebo jestli to je právě nějaký sport, nebo... Ale už na začátku, když prostě někam přijdu, tak se hnedka rozhlížím a přemýšlím, jaký by byl dobrý úhel, jo, jestli dál blíž, jak by to mohlo vypadat a potom si to člověk vyfotí, zjistí, že to myslel celkem dobře, ale stojí to úplně za prd, takže jde jinam. A přemýšlí u toho focení samozřejmě, furt jakoby člověk musí přemýšlet u toho focení furt. Fotíš někdy na mobilní telefon? Fotíš selfiečka? Fotíš mobilním telefonem? Fotím, ale já mám takový telefon, že je hrozně mizerný na fotky, takže s ním moc nefotím. Selfiečka samozřejmě taky občas, jestli nějaký udělám, ale nejsem ten typ, že bych si dával každý týden 3 selfiečka na Facebook. To zas ne, ale občas selfiečku mobilem si udělám samozřejmě. No. Já se těším teda takhle ještě, až si právě koupím lepší telefon, který už bude dobře fotit, tak se těším, že budu fotit i na ten telefon víc trochu, protože v dnešní době už ty telefony zvládají relativně slušně a pak na nějaký vejlet nebo prostě někde, když člověk potřebuje si fakt udělat obrázek nějaký krajinky nebo nějakou prostě jenom momentku pěknou, tak mu ten telefon na to kolikrát taky stačí. Tak já ti děkuji za to, že jsi nás dneska tady v televizi fotil. Děkuji ti za to, že jsi nechal přemluvit, aby jsme si tady... To vyjde dobře, ty fotky. Zedli. Díky moc. Aby to nebyla ostuda ještě nakonec. Ondra Litera, fotograf, který fotil nejen nás v televizi, ale i spoustu dalších lidí, sportu a tak dále. A možná se s ním potkáte i někde na ulici. Ještě jednou díky a na viděnou.